stopa, ale kdyby na to spadla, tak co, co potom? Smrdí jak Adela. Já vím, ale taky, že to mohla. Mohla, ale nemohli ještě. Zrovna, pojď moje hovně. Ty jsou teda krásný, ale ne? No, většině, prosím tě, ale tady to. Svině růžová. No to je ze spod červené. Co? To je to? A to je vedle. Já vím, ale ze spod je to červené, tam je takový červený proužek. Víno. Dneska je krásně to. To povedlo. Víno si můžeš dát, Aňu. Já vím. Máš nějakou hotovost? Já mám kartu a... Jo, tam to je ňamka, že? Nebudu to hodně zavazovat, že?